Tak zdravím kamaráde, nacházíme se v Lokti na ten boží hod, protože prší a slezlo plno sněhu, tak jsem se šel podívat na řeku Ohře, tady to je přítok do řeky Ohře. Je tady vody dost, zatím to nejde přes hráze. No. Tak uvidíme, tam dál se chci podívat, jak to vypadá. Vidíte, že žádný sníh, o tom jsem mluvil ve svém pořadě, že nečekám, že bude o Vánocích sníh. Tady jsou plakáty pro vystoupení tady v Lokti. Jak vidím toho kluse, tak mi je z něho špatně. Já ho nemám rád ani jak zpívá. Mně připadá, jak by zpíval na záchodě. Ale je to každýho názor a každý si poslouchá to svoje, takže mi šlo hlavně o tu řeku. Nemáme sluníčko, takže ten obraz nebude zas takový vábnej. Nedalo mě to, tak zatím a bude pokračování.